Hejtman Libereckého kraje Martin Půta s účinností od dnešního dne nařídil omezení plánované péče ve 4 páteřních nemocnicích. O omezení péče požádali sami nemocnice, které nemohou s ohledem na nárůst počtu pacientů s koronavirem zajistit u plánovaných operací návaznou intenzivní péči. Lůžka na jednotkách intenzivní péče totiž nemocnice začaly znovu vyčleňovat pro pacienty s koronavirem. Hejtman Libereckého kraje s účinností od dnešního dne nařídil omezení plánované péče ve 4 páteřních nemocnicích v Libereckém kraji. My jsme teď v krajské nemocnici v Liberci a spolu s námi je tu primář intenzivní péče Pavel Sedlák. Pane primáři, v čem to rozhodnutí hejtmana vám pomůže? No, vlastně nám to umožní udržet péči o pacienty, který k nám přicházejí s respiračním selháním právě na podkladě COVID-19, kdy ty kapacity, které imobilizované základně jsme pro ně měli připravené, už nestačí a prostě musíme takovým víceméně domino efektem reorganizovat opět celou nemocnici a tak, aby jsme vytvořili prostor pro pacienty právě s touhle diagnózou. Takže samozřejmě je to na úkor běžné péče poskytované za standardních podmínek. Krajská nemocnice v Liberci poskytuje i vysoce specializovanou péči. Necháváte si vyčleněnou nějakou kapacitu pro ty akutní případy? Určitě. Tohle ten segment péče určitě zůstane netknut. Nebo co se týče toho srovnání s tou předchozí těžkou situací, tak vlastně nikdy jsme nepřestali pečovat o akutní stavy, nikdy jsme nepřestali pečovat o onkologicky nemocné a o jiné životohrožující diagnózy, ale samozřejmě pacienti s diagnózou, která je odložitelná a neohrožuje toho pacienta na životě, tak ty musí být teď odsunuti na řešení, až to situace dovolí. Krajská nemocnice v Liberci má ještě 2 nemocnice, nemocnici v Turnově a také ve Frýdlantě. Jak to tam vypadá s tou intenzivní péčí a tam se ještě dostává té péče třeba elektivní pacientům, kteří měli ty zákroky naplánovány? Teď by se ta situace dala označit v fuzovkách takovým prázdninový režim nebo prázdninový rozsah operativy, kdy právě díky tomu, že vlastně tvoříme společně 3 nemocnice, 1 firmu, tak vlastně to umožní částečně posouvat tyhle ty diagnózy, na které by se tady nedostalo právě do těchto nemocnic. A kolegové, kteří se o ně tady starají, tak jednak standardně působí i tam, ale právě díky tomuhle tomu se nám daří částečně vykrývat. Ale to je samozřejmě situace, která má určitou kapacitu a tímhle tempem to výhledově zcela jistě dojde i tam. Už jste to vlastně naznačil, jaký tedy očekáváte další vývoj, protože ta čísla zatím v tom Libereckém kraji jsou jedny z nejnižších v České republice. No, bohužel dobré zprávy to nejsou. Víceméně my spolu s dalšíma krajema jsme na tom byli poměrně dlouhou dobu v celku příznivě, ale co se týče té situace za poslední 2 týdny, tak víceméně raketově doháníme ostatní kraje. Ty prognózy, které modelovaly ty přírůstky, tak aktuálně hravě překračujeme poměrně výrazně, takže ta situace tady víceméně se blíží situaci, která panuje třeba v Moravskoslezském kraji. Není to ještě tak, že bychom byli zpátky na plně mobilizovaných všech kapacitách, ale ten trend je nezadržitelný. Zatím se nám ta křivka případu neoplošťuje, takže je evidentní, že bohužel skončíme tam, kde jsme byli v těch nejhorších dobách loňské pandemie. Stále platí, že převažují u vás na odděleních zvlášť té intenzivní péči pacienti, kteří nemají žádné očkování. A jakou se třeba jedná věkovou, případně sociální strukturu pacientů? No, tam je posun. Ta data jsou vlastně unifikovaná, co se týče průřezem všema jednotkama intenzivní péče v České republice. Převažují ze 70-80% neočkovaní jedinci. Je jasně patrný trend posunu do mladších věkových kategorií, když to řeknu takhle. Ze začátku jsme pečovali hlavně o pacienty 65 let plus. Teď to spektrum je spíš 50 plus. A to znamená, že pokud bychom se podívali teď k nám na oddělení, tak z takové 1/3 tam leží 40. A samozřejmě to je vliv té infekční varianty Delta, která je vysoce infekčnější než ta původní varianta. A
A to znamená, že pokud i mladší člověk chytí velkovirovou nálož nebo sejde se ještě pár faktorů, tak i když třeba není chronicky nemocný těžce, tak může onemocnět velmi těžkým životohrožícím průběhem. Já jsem se dívala na tu mapu výskytu v Libereckém kraji a překvapilo mě, že třeba hodně případů se objevuje na Frýdlansku, v těch výběžcích. Tam zase celá spojitost s očkováním. To vždycky se udává pro očkovanost kraje, ale ten kraj má samozřejmě okresy a zrovna tyhle ty regiony jsou z nejnižší pro očkovaností, což odráží tu skladbu pacientů tady. Takže neexistuje žádná magická pilulka. Jediný, co vás zachrání před covidem, je očkování. Můžeme mávat praporama, můžeme zpívat Karla Kryla, ale až prostě nás to všechny přestane bavit, tak půjdeme a naočkujeme se, protože jiný řešení to nemá. Teď se hovoří hodně o výskytu té nové varianty, která se objevila v Jižní Africe. Máte z toho třeba obavy, nebo jak ji vnímáte vy jako lékaři na intenzivní péči? Ta obava je veliká, zatím to je varianta, o které nemáme dostatek dat, ale to, co už víme teď, je, že v porovnání právě s tou mutací Delta, tak ta jihoafrická mutace, ta Mi, je mnohonásobně infekčnější. Delta byla zhruba 70x infekčnější než ta původní varianta koronaviru. Ta jihoafrická mutace je zhruba 500x infekčnější než ta varianta Delta. To znamená, pokud by se tady prosadila a tak to ve světě virů funguje, že prostě ta varianta, která se snadněji přenáší, se prosadí, co jsme viděli, tak to je věc, která by vlastně v tuhle chvíli ani nejde odhadnout. To by byla katastrofa. A samozřejmě nelze vyloučit, anebo je to vysoce pravděpodobné, že by potom ta nemocnost i nižších věkových skupin, 20, 30, byla potom stejná, jako je teď 40 a 50. To je evidentní. Takže v tomhle směru pánbůh nám pomož, pokud by se to tady stalo. Máte třeba nějaký krizový scénář, protože uvádí se, že v kraji může být maximálně akutních lůžek pro pacienty s covidem zhruba 531. Dá se to vůbec navýšit, anebo pokud byste zaplnili, co bude potom? No, potom nebude už nic. To je jednoduchý, protože vlastně fuzovka, když vám dojdou piloti do letadel, tak s nima nikdo neodletí. A taková situace je, co se týče intenzivní péče, prostě daná. Je to dané všude v České republice. Existuje nějaká maximální kapacita a to už navýšit prostě nelze. Pokud té bychom dosáhli, nebo ji, nedej bože, přesáhli, a loni jsme k tomu měli milimetry, tak to je potom hotovo. Jo. Standardní kapacita, tam prostor nějaký je, ale samozřejmě to ty lidi v těžkém stavu nezachrání standardní péče.